Takže jestli chceš vědět nějaký správný návod, jak si nejlíp připravit víno na večer, tak já konkrétně to dělám tak, že vejdu do komory, zamyslím se, promyslím, jaký víno vlastně večer chci pít a to samozřejmě otevřu. A otevřu tak, že odleju kousek vína do skleničky a zbytek té lahve nikam nepřelejvám do žádné karafy, vezmu brousek, strčím ho vlastně takhle dovnitř a snažím se, aby mi to postupně prodýchalo. Večer se vrátím a víno je naprosto připravené.